Já musím říct, že hasiči to... Prosím, velký potlesk. Bronzovou medaili za dlouholetou obětavou činnost pro sbor dobrovolných hasičů a město Jablonné nad Orlicí panu Pavlu Pechovi jako výraz poděkování za obětavou práci. Takže ještě jednou dobré odpoledne, vážení spoluobčané, vážení hosté, milí hasiči. Dnešní chvíle je výjimečná. Ale když jsme v tu dobu zjišťovali, o jakou částku se bude jednat, žil jsem nějaký naději, že to bude částka 4-6 milionů. Vůbec mě nenapadlo, že se dostaneme k 10 milionům. Ano, starosta sboru dobrovolných hasičů Lukáš Derka a velitel jednotky sboru dobrovolných hasičů pan Martin Schlesinger právě přebírají klíč. Za 2 roky, řekněme, mu bude 20 a chtělo by ho třeba ten poukaz přepsat na nějaký. Já z toho osobně mám velkou radost a to vozidlo je z té jedné velké várky, která byla vysoutěžena centrálně hasičským záchranným sborem a musím potvrdit, že je to poměrně velká odvaha zastupitelstva. Nevím, jestli to víte, ale město Jablonné má každý rok přibližně 50 milionů korun na veškeré svoje výdaje. Musíme najít nějaké kilometry do první garančky. Počítáme, že k 1. červenci by mohla být. Jsme nějakým způsobem přispívali na to, aby mohlo tady být. To svědčí o jedné věci. O tom, že si vás, dobrovolných hasičů, nesmírně vážíme, že jsme požehnání je takové zvláštní. V jazyku církve v latině se to řekne benedictione a to znamená naprosto jasný. Prostě přání dobrého pro toho, komu se žehná.